Takže čau tady dělá, jsme tam omyl dalšího videa a dneska tady máme plynovou masku Kudrnáč. Tato plynová maska se vyráběla v letech 1931 až 1945. Používá filtr EF250 od firmy Etchart a tento filtr je asbestový. A máte vlastně tady tu gumu, protože tahle maska nemá vlastně tu gumu zevnitř. Jo, takže má to v tom filtru, jako u například CO1. Jo. Zevnitř ten filtr krytky k ním nemám. Tady vlastně vidíte, že byla ta krytka dolní. Ale je ten filtr takový zvláštní, protože vlastně normální filtry nezačínají a už tam mají to, tu vatu. A tenhle ten filtr to nemá takhle. Ten je jiný. Ten tam má takovou docela dlouhou díru, že se vám tam blz i prst. Filtr je z roku 1938. Maska. Samotná maska. Maska na tu dobu byla hodně dobrá. Ten má vdechový ventil a ten vdechový ventil vypadá jak telekomunikační membrána. Je tady moje maska z roku 1938. Ústředně zkoušeno vojenský chemický ústav. Teďka si masku ukážeme zevnitř. Ona vlastně do toho tubusu by se vlezla, akorát, že když tam máte ty řemínky, tak by udělaná celá to nevlezla zevnitř. Maska zevnitř vypadá takto. Tady vlastně máte ten vdechový ventil. Tady, jak vidíte, takovou tuhle tu dírečku. Tak tohle je ten vdechový ventil, aby se vám vlastně odmlžily zorníky. Ale jak můžete vidět, to nevím, jestli to zaostří tak dobře, ale tady, jak vidíte, že tam větší mlha než tady. A tady je právě že to mydličko, které vlastně zabraňuje tomu zamlžení. Tubus. Tubus mám k tomu, ale nemám k tomu ty řemínky, co mě docela štve. Tuto masku jsem koupil za 500 korun, z dopravu za 580. Tubus je normální, plechový. Tady máte vlastně návod k té plynové masce. A máte tam vlastně napsáno, dokud je čas, to si vlastně můžete přečíst, a až bude zle, tady máte vzorníky pod mydlem proti opocení a takhle. To můžete stopnout, přečíst. Tak. Teďka. Tady máte i napsané, už to jako zrezlo, ale je tam, ještě můžete vidět, Kudrnáč. Pan asistent vám teďka natočí tubus, jak vypadá. A já si nasadím plynovou masku. Tady máte k tomu i filtr. Filtr, jak jsem říkal, je F250. A normálně má klasické složení. Včera jsme ho testovali večer a je vlastně nefunkční, protože tam šla cítit prostě ten parfém, jo? Ta vůně pošla cítit. Maska vypadá takto, ale ještě si ji musíte utáhnout, protože ona je dva v tom, že se vám občas roztáhne prostě a to nechcete. Docela se mlží, protože vlastně nedýchám přes filtr a je to docela dobré. Teďka, když dýchám přes filtr, tak se mi to tam prostě už nemlží až tady. Protože nevydechuju tady přes to, ale tady přes vydechový ventil. A tato maska je super. A je to moje nejoblíbenější maska z celé mojej kolekce a taky nejstarší.